dnešním videu si koupíme Chun-Li ve Fortniteu, takže určitě hoďte like a odběr a můžeme jít na to. OK, já už to teda tady mám 2050 V-Bucksů a tady ta Chun-Li. Asi víte, proč si lidi kupujou, že jo? Vím, tak já to tady koupím, let's go. Nice. A takhle claimnu tady, ona má nějaký i ten, jo. Ukáž. Jo, ona. To je z toho Fight Street nebo něco takového, ne? No. Tak já ten skin tady teda vezmu a vezmu tady ten druhý, to tady je mnohem lepší a necháme si teda tady ten pickaxe, ten se k tomu docela i hodí. A dáme si jednu hru Battle Royale. OK, takže už jsme teda tady a já nevím ani vůbec kam budu padat, protože tady ta mapa se pěkně nezměnila. A tady ty teda lokaci, tady ty pozlacený mě vůbec teda nebaví a já teda asi budu padat. Zkusím někam random, spadnu asi. Doufám, že já spadnu třeba sem takhle a ten skin je jak mega. Schválně napište mi dolů do komentáře, jestli se ho z vás někdo koupil, anebo jestli máte v plánu se ho koupit a jak se vám ten skin líbí. Tak já spadnu asi tady. Tady máme česku rovnou a nějaký loot, tak to rovnou vezmeme tady. Co tohle je? To ani nevím, že tady je ve hře. Cože, kámo, to ani nevím, že tady je. Spadnu sem rychle, tady si vezmu tu čestku. Tady ještě čestka. Tady nic dobrýho není, a co tohle zase? Tady nevím, že tady je, tak zkusím to. Tady je ten bot. Aha, to je týpek už. Aha, já na něj ani nemám prachy, no tak to je super. Je pumpa, let's go, aspoň nějaká konečně. Tak to vezmu místo tady ty blbosti třeba. A já udělám nějaký týpky a jdem si zafajtit trošku, protože jsem dlouho nehrál Fortnite. Absolutně mě to teda nebaví, jako, ale já doufám, že mě přijde nějakou dobrou sezónu už, protože tady to je taky úplně nudná, jak třeba ta minulá. Check, tak ten asi vezmu. Tady je legendární čestka. Proč tam nemůžu vyskočit? Dobré. Nice. To není, jo, to je pumpa, nice. Dobré, jak to vezmu takhle si já to vyhodím, to nepotřebuji. OK, pootevírám všechny ty čestky. Zajímavé, že to nikdo nevylutil, to budou asi všichni v těch nových lokacích asi. Dám si Big Shield ještě vezmu tady tu. Už slyším střílení, takže tam půjdeme hnedka. Co je tady to vůbec za rukavice? To hnedka zkusím. Tady další čestka. OK, nice. Let's go, nice, tak to si vezmu místo toho. Já jdu na ty fighty, protože si chci zafajtit pořádně. Zkusím tady nikoho já už asi nebudu lutit, protože mám dost dobrý. Jo, tady je týpek, tady jde. Ale už je vidím. Kde jsou? Ale co to týpek dělá? Co to je? Kámo, co to bylo? Týpek má nějaký schopnosti? Co to? Ne! Dělej, zdrhej! Ty kráso, ne! Ne! Tak máme tady před sebou ta druhou hru a tentokrát budu padat někam, kde si aspoň na chvilku zafajte, třeba tady to Utopia City. OK, padají jsem teda dva týpci se mnou a to je snad všechno, ne? Nebo tři, aha, tři, no. OK, tak to vyfajtíme snad. Doufám, že to nebudou nějaký tryhardeři. Tady nic není, tady není žádná čestka. Dobrý, tady je, aspoň zbraň. Kde je čestka? No tady máme shotgun a potřebuji něco na to na dálku nebo na spam. Nice, dobré. Ne, tak to není ani na spam tohle, jo. Kde je? Aha, týpek je tamhle. Kámo, já chcípnu na takovýho nooba, to si děláš srandu, ne? Jsme tady nahoře bez tak. Jo, je tady. Ty kráso, ne. Kde je? Kámo, fakt debilní zbraně. Kámo, kde je? Jo, nikdo tady není zase, to si děláš srandu, já furt nemám, když někam už spadnu, tak nic, si děláš srandu. Nikdo tady není. Okay, tak to si nechám, kámo, to je dobrá pistolka. Vyhealováno a teďka po nějakých dalších týpkách. Tady dobrý, shotgun. Ne, to je tahle, tak to neberu, no. Tak, tady česká další. Nic mi nepadne dobrýho, já chci něco fialového aspoň. Tady je další týpek, jde. Bude v tady budově. Jo, tamhle se. Kámo, já ani neumím editovat, kámo. Dobré, nice. Něco? A oni mají tady ty rukavice, co všichni s nima mají furt. Co to je? Tohle to zase. Super nový věci. Jo, aha. Jo, to je tady ta věc, aha. Počkej, ale tak můžu to sundat za sebe. Jo, dobré, mám to pořád, takže já si vezmu tady pistolku a tady to, kámo, to musím zkusit, to je dobrý. Co to je? Tak to neberu, to je na hovno.
Jo, ale tady to chci zkusit na nějakého týpka, kde jsou týpci. Teďka potřebuji týpky zrovna. O, tam se týpek, tak já se dám. Pojď. Ale tak to je nějaký bot. Škoda, ale nevadí. To je dobrý jak blázen. Ty měl něco dobrého. Ne, nic dobrýho neměl, tak jdeme. Ty krásný jak nějaký pes. Ale já si vezmu ty náboje. To je nice. OK, tam máme dalšího týpka, tak já tam běžím. Ne, že nebude brát auto. Tady zatancuju, tak jo, on šel do keře. Ne, nešel do keře. Dobré. Tak já tady zatancuju pěkně. A jdem na to. Pojď. Dělej. Nice, let's go. Kámo, to je dobrý, jak vlastně, tak to budu hrát mega tady to teďka. O, další týpek, jo, kde? Tamhle se střílení někde. O, tady jsou, tady se střílí. Ježiš, to nejsou ale týpci praví, ne? Cože, on mi jde ještě dozad, kámo, týpek. Kámo, nech mě, já se tady zatancuju pěkně na tebe. Pojď. Kde jsi? Pojď. Kámo, týpek mi zdrhá prostě. To si děláš stranu, on mi bude zdrhat. Kámo, ne, pojď sem, vole. Kámo, zmizel! Tak já tady plýtvám jak dement. To ne, já už to nemám. Nice. Já jsem mu ubral. Nice, 50. Co? OK, takže já doufám, že se vám tady to video líbilo. Určitě mi teda můžete napsat dolů do komentářů, jestli se vám tady ten skin líbí. A jestli jste se to teda koupili, nebo jestli jste to teda měli. A určitě dejte like, odběr a zatím se mějte.